Vás tady Charlie 008 a jsem tu společně s... Mohli jste slyšet dobře, Aldom. A dneska nás vítá nová série Otázky a odpovědi. Můžete se když tak kouknout na Aldomův kanál, bude v popisku a začneme. Tak ptej se mě. Dobře, jaký je... Já jsem si hodil ferropoxitu. Jaký je tvůj mobil, nebo jaký budeš mít mobil? Mobil budu mít Huawei P7, no. Tak teď se ptám tebe já. Třeba, jaká je tvoje značka tabletu? iPad, Apple, no touch. A ještě pro info dodám, můj mobil je Prestigio Multiphone P451 Duo. To znám teda řekl hodně zajímavé věci. No tak, teď se ptej ty mě. Jaká je tvoje oblíbená barva? Zelená. Teď se ptám já tebe. Jakýho by si chtěl mazlíčka? Kunu, nebo Kunu, to je chytrý kluk. Tak jo, teď se mě ptej asi ty. Protazia a jo, jaké je tvoje oblíbené zvíře? Pes, neboli chameleon. Teď se tě ptám, no samozřejmě, že já. No tak. Jaký je tvůj oblíbený let's player? Alebo jsem asi Aldon 2CZ. Asi on. On je pro sebe sám dobrý. Dobře, abych řekl podle pravdy, tak to bude asi gamer alebo ment. Gamer nebo ment. No, počkej, řekni mi tvůj kanál ještě jednou. Čím? Je to mám strašně složitě udělané. Proč ty to dáš do popisu? Jo, Ale ty tam můj kanál tam umíš ho sdílet do toho popisku? jo. Tak lidi, tohle už bylo asi pro dnešní video všechno, takže já se poroučím a čaute!